No tak my jsme se tady sešli, to bude asi dobrý to nějak uvést, že jo? A teď jakým způsobem to uvést? Já tě asi nejdřív představím. Iva Marešová, zpěvačka, jazzová a já nevím jaká, širokospektrální. Jo, jazzová, to mi ještě nikdo neřekl, ne. Seš první. Já bych řekl širokospektrální, jaký je takový můj dojem. A možná by stálo za to, to asi každýho bude nejprve zajímat, co vlastně máme na srdci, když takhle tady to chceme pustit na to video. Tak já to řeknu nejdřív za sebe, protože vím, že když jsme se setkali posledně, tak si mi vyprávěla o projektu, který se jmenuje jaký volání? Enochiánská volání. Enochiánská volání, to mě hned zaujalo. Protože já jsem si to spojil s Enochem, s tou knihou Enoch, a ty si říkala, že to není od toho odvozený. Ne. A potom si mi vyprávěla takový příběh, který souvisí s tím, co to je vlastně teda za filozofii, jaká energie nebo jaký smysl by v tom mohl být, že to je spojený s alchymií, což mě samozřejmě velmi, velmi zaujalo. A tak jsem se taky, že si vyprávěla, že si to vlastně ty naspívala, že je to vlastně jakoby tvůj nějaký projekt, ale nejenom tvůj, jak se ukázalo z toho vyprávění. No tak bych tě chtěl poprosit, jestli by si měla ochotu nějakým způsobem přiblížit teda za A, co to je, co tě k tomu přivedlo a co třeba to může, co by na to mohlo někoho zajímat. No tak v každém případě asi bych to úplně nenazvala projekt, protože je to věc, to vlastně alchymistická záležitost, ke které já jsem se dostala. Spíše jsem, považuji se spíš za prostředníka té věci nebo toho nástroje, dá se říct. A setkala jsem se s tím za takových synchronicitních okolností. Byla jsem do toho, dá se říct, vtažena nějak přirozeně. Takže projektem bych to nenazývala. Takže událost. A tak tomu je to říkejme spíš, událost. Jako pro mě je to v každém případě životní událost. Jakože každý člověk má v životě nějaký body, kdy považuji jako ty momenty za vstyčný, tak tohle je určitě pro mě v mém životě jedna z nejzásadnějších věcí, která ke mně přišla. Musím teda říct, že se mě vlastně o tom nemluví úplně lehce, protože je to pro mě taková složitá, neuchopitelná vlastně věc. A já jsem člověk, který spíš reaguju na pocity, na ty vibrace, ty věci třeba, ale nemám úplně analytické myšlení a vlastně uchopit některé věci doslov je pro mě složitý, co se zrovna tohohle týče. Takže se mě o tom nemluví lehce, nicméně poslední měsíce mám intenzivní puzení. Cítím, že bych tuhletu věc, enochiánská volání, nebo andělská volání, měla představit lidem, protože to, jak ke mně celá ta věc přišla, prostě vnímám to, jako že to musím udělat. Ač vlastně se úplně necítím jako ten člověk, který by o tom měl mluvit. Takže v podstatě dostala jsem se k tomu tak, že měla jsem koncert se svojí kapelou, a zvala jsem kamarádku na koncert a ona mi volala, že přijít nemůže. Nicméně, že překládá Vincentu Bridgesovi nějaké jeho alchymistické přednášky. Vincent Bridges byl ezoterický historik, psal knihy, hodně se zabýval enochiánským systémem, natočil spoustu nějakých přednášek a i dokumentů o alchymii a tak dále. A přijel do Prahy. On studoval enochiánský systém a alchymii hodně let. A přijel do Prahy, protože to místo pro něj bylo velmi zásadní, co se tohohle tématu týče. A tahle ta moje kamarádka mu překládala z angličtiny ty jeho přednášky.
No a když jsem jí volala, teda když ona mi volala, že teda na koncert nepřijde, tak mi říkala, že by ale pro mě měla takovou věc, že by mě ráda seznámila právě s Vincentem, protože Vincent v prosinci 2012 chtěl v Praze dělat takový rituál, který právě se zabýval enochiánským voláním a potřeboval, protože on je jeden z těch lidí, kteří se domnívali, a já s tím celku souhlasím, že pokud tenhle systém nebo ten enochiánský jazyk, já pak později se vrátím Tě to ještě k budeme tomu, muset vysvětlit, že jo, no, co to je. no, já trošku možná budu chvíli přeskakovat, protože říkám, je to takový složitý, jako tomu dát nějaký řád, tyhle věci. Takže, že je potřeba, aby to přešlo přes nějaký zvuk, protože ta vibrace toho zvuku, i toho, jak ty písmena, jak ty slova vlastně vypadají, jak se skládají, pro něj byla důležitá, vlastně ten zvuk v tom byl zásadní pro něho. A harfenista, který s ním na tomhle pracoval dlouhý roky, Alan Moore, tak nemohl se účastnit v prosinci 2012 právě toho rituálu v Praze. A Vincent sháněl někoho, přes koho by vlastně jakoby zvukově ty vibrace přešly. No a nějak se stalo, že tu kamarádku Evu Leněvou napadlo, že bych to mohla být já, takže mě seznámila s Vincentem. Musím říct, že v první chvíli, když mě o tom jenom tak narychlo řekla, protože já jsem se nikdy nezajímala o magii nebo o enochiánský systém vůbec, naopak spíš s tou magií, já to mám tak jako s velkým odstupem, ale respektem zároveň, ale není to cesta, kterou já bych se ubírala. Takže musím říct, že jsem v první chvíli z toho měla strach. Hodně mě mrazilo a byl to takový okamžik, kdy jsem fakt se toho bála vlastně. Ale zároveň jsem někde uvnitř cítila, že je to nějaká věc, kvůli který tady nějakým způsobem taky jsem. Že to je jedna ze součástí mýho života, kterou bych neměla prostě odsunout někam, jenom protože mám z toho obavu. A ty jsi vyprávěla, nevím, jestli to vůbec chceš o tom mluvit, ale že jsi měla i nějaký sen, který. No, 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 a já jsem vlastně ten večer, já jsem Vincenta neznala, a ten večer já jsem teda řekla, že se s Vincentem seznámím a že uvidíme prostě, že to nechám zatím otevřený. Nicméně ten večer se mi zdál jako velmi silný sen, kdy jsem šla hodně temným místem, kde byly takové hradby a kostel, a proti mně šel muž, který nebyl černoch, ale byl vlastně temnej, černej. A já jsem se s ním setkala v očima a do dneška si pamatuju ten pocit, že to pro mě bylo, v těch očích bylo úplně všechno. To setkání, vlastně ten letmej, jenom jsme kolem sebe prošli, a takový pocit, jako že tam je obsažen celý svět, celý stvoření a tak dále. Tohle byl zásadní moment toho snu. Pak další věc byla, že jsem byla nucená v tom snu namalovat, protože tam jako kolem zuřila válka, tam byla energie nějakého boje, války a takového strachu. A já jsem byla nucená kleknout si na zem a udělat rovnoramenej kříž do země. A to, že byl rovnoramenej, to bylo strašně důležitý v tom snu. A v tu chvíli jsem vnímala v tom snu, jak spousta lidí okolo se najednou srocujou okolo toho kříže do takové skupiny. A byla tam cítit energie toho, že kdo tam jako je u toho rovnorameného kříže, což je asi ta správa toho, tak je v jakýsi ochraně, harmonii. Nevím, jak to říct, že byl jako vymaněn z nebezpečí těch válek, který jakoby byly Ano, okolo, ano, který zuřily okolo. Pak se obraz přesunul ještě v to, že jsem stála najednou v nějakých bílých hadrech u dveří do nějakého chrámu. A ty lidi, kteří byli okolo toho kříže, tak chodili do toho chrámu postupně. A já jsem v tom snu cítila, že modlitbu, kterou jsem říkala, musím
nepřerušit. Ano. Jo, bylo to takový silný, že jsem vlastně vnímala, že tam jsou energie a momenty, které se mě snaží jakoby vyrušit z toho usebrání, z té modlitby. A já jsem vědomě věděla, že já ji nesmím přerušit a musí to mít furt hladký tok, aby vlastně nebyla přerušená ta harmonie, ta ochrana, jakoby ochrana toho chrámu, dejme tomu. Nevím, jak to jinak nazvat. To je dobrý, ten vítr tam taky bude? Uvidím. Ten vítr máme i na té Je enochiánské objevený. nahrávce, Ne, že mimochodem. najednou tady No, prošel, no, no, pěkně, no. Je pěkně objevený. prošel. Vždycky nám prochází, jako když s tím nějakým způsobem pracujeme nebo o tom mluvíme. No a takže tenhle ten sen byl pro mě jako i zásadní a já jsem druhý den o tom mluvila se svojí homeopatkou, Inkou Pinkavovou. Popisovala jsem jí, jak ten muž v tom snu vypadal a ona mi říkala, že to je určitě Vincent, protože ona ho znala. A musím říct, že pár dnů na to jsem právě s Inkou jela do Krumlova, kde měl Vincent alchymistickou přednášku. Tam jsem se s ním měla potkat. A když jsem seděla v té místnosti a on vešel do toho sálu, tak jsem byl to přesně ten chlap z toho snu. Taky to bylo chvíli až takový jako děsivý pro mě, ale v podstatě setkání proběhlo hezky. Já jsem si vyposlechla nějaký zprávy o magii, o alchymii, o enochiánském systému. A to bylo vlastně naše první setkání. Od té doby jsme začali spolupracovat na tom. Původně to bylo tak, že já se zúčastním jenom jakýhosi toho rituálu. Potom až zpětně mi došlo, že to je rituál 21.12.2012, kdy já jsem si vždycky říkala, co já budu dělat ten den zrovna. Já jsem to teda nikdy nějak nehrotila, že bych konec světa, tyhle ty věci, samozřejmě kolem toho se dělo spoustu věcí a já jsem to neměla takhle až fatálně posazený. Ale prostě jsem si říkala, že mě zajímá, co ten den jako budu dělat. A vtipný, že asi až po týdnu, kdy jsem se zabývala tímhle tématem, mě vlastně docvaklo, že 21.12. bych měla být účastna nějaký akce, která se týká enochiánských volání, takže mě to přišlo takový zajímavý. No a od setkání v Krumlově jsem s Vincentem začala pracovat na tom. Byla jsem u něj, protože on bydlel v Praze na Jánském Vršku, v podstatě hned vedle Kellyho věže, měl takovou komůrku. Tak jsem přišla za ním a on mě dal první volání, abych si vyzkoušela, o co jde. A teďka bych asi měla Ano, říct, co to vlastně je o to? čem to vlastně je. Jo. To je asi ta nejtěžší část pro mě. Tak John Dee a Edward Kelly kolem roku 1581, jestli si to dobře pamatuju. Tak já to trošku řeknu svým pocitem nebo svýma slovama, protože ještě bych chtěla říct, že spoustu věcí z historie, které já nějakým způsobem vnímám nebo si přečtu, tak já tam vidím věci, které se mnou souznějí a které se mnou nesouznějí. Takže já teďka řeknu spíš ten svůj pocit z toho, protože ten můj pocit vlastně byl podstatný, protože jsem s tím vůbec začala pracovat nějakým způsobem. A John Deere to není ten traktor americký. Ne, ale to ty určitě víš, že Pomyslel jsem si to. jo. Tak v podstatě z mýho pohledu důležitý bylo, když já jsem si přečetla deníky Johna Dee, překlady, protože historie mluví o tom, že Edward Kelly, John Dee spolupracovali, vyvolávali jakési bytosti, kterým předávali formou speciálního jazyka, který mu se říká enochiánský jazyk nebo andělský jazyk. Takže dostávali nějaké zprávy z nebes, od andělů, od Boha. Teď samozřejmě historické prameny hovoří o tom, že ne všechny ty bytosti byly čistý, že to tam bylo spousta temnoty a že oni byli mágové, že se snažili skrz ty bytosti přijít k penězům a tak dále. Nicméně mě to úplně jako takhle nesedělo nikdy. Jo. A pak jsem si přečetla
přímo ty deníky, v kterých vlastně ten enochiánský systém je zapsaný. Samozřejmě ty deníky nikdy nebyly zveřejněny jako kompletně celý a vždycky to byly nějaký úryvky, když se do toho nějaký nadšenec pustil nebo nějaký vědec, který prostě se tím tématem zabýval. Pro mě tohle byl velmi důležitý moment, protože já jsem četla ty deníky a já jsem měla pocit, že tam jsem s nima v tu chvíli. A najednou jsem skrz to mohla vnímat, jak se cítili, jaký to bylo, co vlastně oni vůbec dělali. A já osobně jsem z toho cítila, že v podstatě tak, jak dnešním způsobem lidi používají channeling k tomu, aby se napojili na zdroj a získali nějaké informace vlastně i ze sebe, i ze zdroje a tak dál, tak tohle byla ta jejich práce. Akorát v té době se tomu takhle neříkalo. Samozřejmě, že tam to nebyly jenom čistý energie, jenom světelný čistý andělský energie, ale bylo tam spousta takových těch démonických tmavých sil, ale v tom mě to vlastně přišlo hrozně zajímavý. Přišlo mě zajímavý to, ale že oni to, z mýho pohledu, to oni moc dobře dokázali rozlišit, která z těch sil je jaká. A bylo to tam napsané. Já jsem, nebo minimálně já jsem to v tom viděla. Já jsem to v tom četla, že oni věděli, o co jde. A A taky, další, promiň, jo, jestli no, můžu, já do toho takhle občas jako vstoupím. Mně málo, ale třeba tady se mi zdá, že je docela důležitý moment připomenout, že v tom tvém snu ten kříž byl rovnoramenej a šlo o to skutečně, aby ty poměry zůstaly Jasně, stejný. no. Takže já bych třeba to vykládal tak, že ten poměr temnoty a světelnosti, protože rovnoramenný kříž vždycky byl symbol, vlastně toto je světlo, že jo, toto je Ano. tma a dokud jsou v harmonii, tak mluvíme o dobru. Přesně To tak. není vlastně, jako to nejsou omalovánky, které nám tady malovali 2000 let a pak ještě začali tuhle osu protahovat, že ta je jako lepší, protože je světelná, ale ve skutečnosti ta harmonie, rovnováha temnoty a světelnosti, to je vlastně to, o co tam šlo. Ano. A o to vlastně jde v téhle věci. O to vyvážení té temnoty světla. O tom je dle mýho vlastně alchymická svatba, kdy se člověk prostě dostane úplně sám k sobě. A tohle já jsem vnímala právě v těch deníkách, že tam byly oba ty prvky. A oni tímhle způsobem v podstatě zaznamenali do deníků rozsáhlou, jako, nevím, jak to říct, záležitost nebo rozsáhlou věc, který vlastně dneska říkáme enochiánský systém. A součást, nebo část, jedna z částí toho enochiánského systému, který já jsem teda nikdy nestudovala, já jsem se tím nezabírala nějak obšírně. Vincent samozřejmě ano, on ten to měl zmáknutý, myslím si, do velkých detailů. Ale část toho, co právě Dee a Kelly obdrželi, bylo 19 volání v tom andělském jazyce. Je to jazyk, který vlastně nikdy nebyl na zemi používaný. Ono je to, když ty deníky byly nalezeny, tak si lidi mysleli, že to jsou nějaký bláboli bláznů, který prostě napsali nějaký kliky háky do nějakých čtverců a že to prostě nemá žádný hlubší význam. Ale potom samozřejmě, protože každý jazyk má nějaký pattern, podle kterého se vlastně dá Ano, poznat, že to že je to je jazyk, jazyk. který nějakým způsobem funguje, tak se samozřejmě potom, když se tím věci začaly zabývat, tak se zjistilo, že to ten pattern má a že to skutečně je jazyk. Dokonce vznikly nějaký překlady a ten jazyk vlastně nebyl na zemi nikde používaný. V těch deníkách se píše, že je to jazyk, který Bůh, prostřednictvím kterého Bůh tvořil svět. A že to Adamův jazyk vlastně. A ty kódy, jsou to vlastně kódy, které reagují
na lidský DNA. V podstatě reagují na naši vibraci, nebo my reagujeme na ně. A pomocí těch kódů, který dá se říct, že to ani není, dejme tomu, nějaká věc, která by obsahovala nějaký konkrétní jasný informace, ale je to spíš taková mantra, modlitba, dlouhý modlitby to vlastně takový jsou, takhle bych to nazvala já, takhle to na mě působilo. Že to jsou takový dlouhý modlitby, mantry, který vlastně reagujou se mnou, s mýma buňkama, s mou krví, s mýma kostma. Vlastně ta souvislost s tím působením na naši DNA, což je vlastně jedna ze zásadních věcí, kterou se Vincent Bridges zabýval, právě to působení na DNA. Viděl to jako obrovský transformační nástroj pro lidstvo. Že by lidstvo mělo ten dar nějakým způsobem přijmout a začít ho používat, když byl prostřednictvím nějaký komunikace se zdrojem jako sem na zem vlastně přiveden. A já jsem v tom začala vlastně figurovat, že bych já měla tyhle ty mantry, volání vlastně enochiánský zpívat. Ten jazyk je, trošku to zní jako hebrejština, možná těžko to úplně takhle přirovnávat. Já bych taky nevěděl přesně k čemu to vlastně přirovnávat. Těžko to přirovnávat takhle k něčemu. A teď se vlastně vrátím do toho místa, kdy jsem přišla vlastně k Vincentovi do té věže. On mi dal první list těch volání, abych se s tím seznámila a abych prostě mu řekla, jestli vůbec teda do toho dál chci nějakým způsobem do té spolupráce jít. Já jsem si to přinesla domů a první, co jsem udělala, že jsem si to dala na zem, klekla jsem si k tomu a prostě jsem si to přespívala. Ten jazyk je takovej, těžko se to vyslovuje, protože tam je málo samohlásek a je to takový hodně tvrdý. Proto třeba Vincent říkal, že si myslí, že to hodně jde číst lidem, který mají slovanský jazyk. Jo, že mají takový to tvrdý frázování, že je to vlastně pro ně přirozenější, že jim jako, když mluvili v angličtině, to vlastně šlo špatně, protože byli na to jakoby moc takový měkký, ohebný. Takže to byla další věc, proč on to chtěl dělat s někým tady, protože to slovanská vlastně mluva mu přišla jako zásadní pro to. Já jsem si to teda přespívala, úplně zvláštně mi přišlo, že jsem měla pocit, že to čtu úplně plynule, přestože to je taková jako složitá záležitost, tak mě to šlo číst fakt plynule. A domluvili jsme se na tom, že ty části těch volání, vlastně velkou část těch volání bude moje improvizace, tak jak já prostě ucejtím, tak to přespívám. Pak je tam samozřejmě místo, v kterém figurují klíče, a ty jednotlivý klíče podle těch jejich vědeckých výpočtů, já se do toho nebudu úplně jako zavrtávat do detailu, ale ty klíče by měly mít konkrétní tóny, protože ty konkrétní tóny vytvářejí konkrétní vibrace, které prostě byly z nějakého důvodu podstatný pro ten transformační proces těch volání. Takže bylo dohodnuto, v kterém místě teda já budu dodržovat konkrétní tóny, a vlastně většina toho byla improvizační. Já jsem si to poprvé zkusila, když jsem se s tím poprvé takhle seznámila, musím říct, že do té doby já jsem ještě nečetla ty deníky, vůbec jsem se o to nezajímala, to všechno bylo až následkem toho, že mě vtáhla ta práce. Takže já jsem nevěděla nic, ale jenom jsem si to přespívala a zjistila jsem, že mě hoří hlava. Úplně se mě motala hlava, tak fakt jsem byla trošku jako změněný stav vědomí, bych to nazvala určitě. A to byl právě moment, kdy jsem volala svý homeopatce, jsem jí to vysvětlovala a ona mi říkala, no, tak to je asi důležitý nějakým způsobem se uzemnit, aby vůbec se s tím jako dalo pracovat dál.
protože z těch 19 volání já jsem se zkusila jenom to první, tak, a to je takový měkký ještě, jako celkem, to je takový jako jenom otevírací, jo, a měla jsem tuhle reakci. Mimochodem daleko později jsem se dočetla v těch deníkách, že Edward Kelly, když poprvé začali přijímat tyhle ty kódy od těch bytostí, tak měl úplně stejný reakce, Jo. jako že mu hořela úplně hlava. Tak to mně přišlo vtipný. A víceméně pak jsem nějaký 2 měsíce se o to zajímala. Chodila jsem s Vincem na ty přednášky, protože on tady v Čechách jich měl víc. A vlastně připravovali jsme se na toho 21. prosince 2012. Musím říct, že za tu dobu ne všechno, co ten Vincent říkal, ne všechno, co Vincent řekl, bylo úplně v souladu se mnou. Takže já jsem třeba, teď to říkám opravdu s úctou, s respektem k němu, protože si nesmírně vážím té práce, kterou udělal, a to, že vlastně jsem mohla být toho součástí. Ale přesto byly tam momenty, které mi neseděly, kdy jsem najednou měla pocit, že se tam objevila trocha nějaký manipulace, třeba v dobrým myšlená, ale pokud se jedná o transformaci člověka, o nějaký zásah do jeho DNA a tak dále, tak samozřejmě víme, že z DNA komunikuje jakýkoliv zvuk, jakákoliv píseň, kterou Ano, ano. slyšíme v rádiu, to všechno na nás má vliv. Jo? Nicméně pro mě bylo důležité, aby ve všech těch věcech, když s tím pracujeme, s těma voláníma, byla prostě láska a pokora. A ve chvíli, kdy já jsem tam cítila jenom trošku ega nebo něčeho, kde jsem měla pocit, že by to mohlo zavánět nějakou manipulací, byť dobře myšlenou, tak se ve mně něco kousalo a já jsem nemohla dál. Takže vždycky, když jsme na tenhle moment narazili, tak jsme to s Vincentem probírali a vždycky jsme to vyřešili, dostali jsme se za to, nějak jsme tu věc pochopili, tu překážku, která tam byla, a já jsem mohla v klidu pokračovat dál. A takhle postupně jsme se až dostali k tomu, že já jsem den před tím rituálem, který jsme dělali na Praze 1, už měla pocit, že to můžu udělat. Já jsem do toho šla s tím, že ty volání zaspívám, pokud o tom budu jenom jako naprosto přesvědčená, že je to čistý, že v tom je láska, že v tom není žádnej prostě, že bych se jako zpronevěřovala nějakým vesmírným zákonům, nebo já nevím teďka, jak líp to říct. A ten pocit jsem dostala, takže jsem řekla, že to teda budu zpívat. Byl to krásný zážitek a v podstatě v tom rituálu šlo o to, v ten moment, kdy byly vyrovnané ty planety, tak v ten správný moment. Ten byl vlastně ještě jenom pro ty, Ano. kteří by to nevěděli. V tom okamžiku se ukončil cyklus, který trvá 26 tisíc let. Je to tak vlastně, No, jo? Z no, určitého pohledu no. samozřejmě, ale je to ten pro nás ještě zachytitelný, až mám z toho trošku husí kůži teďka, když to říkám. No, a takže v tenhle správný moment my jsme vytvořili na linii posvátné geometrie v Praze pár skupinek a v centru vlastně té linie jsme zpívali ty volání. A šlo vlastně o to, jakoby napomoct nebo rozvinout, podpořit tu transformační energii, která vlastně přicházela. Jakoby Vincent to vysvětloval hrozně hezky, jakoby se prostě rozvinula růže a ty listy prostě té energie působily dál a dál. V té době jsem si myslela, že jsem u konce s
prací s enochiánským systémem, ale Vincent po nějaký době přišel. Samozřejmě pak se děly další věci, které já nevím, jestli to mám všechno vyprávět, ale no, pro tak okolem... jestli by si třeba chtěla trošku přiblížit, nebo jestli vůbec to chceš, když ne, tak to nedělej, ale jak ten rituál byl vlastně konkrétně, ty jsi říkala, že ty lidi byli, že tam bylo víc ohnisek. To byla linie posvátné geometrie, která začínala na Pražském hradě a pak šla Mostecká věž, rotunda svatého kříže. Teď si vůbec nedovedu vybavit, kde byl ten poslední. To bych asi měla vědět. To bylo někam směrem k Alenský zahradě možná. To tam určitě něco takového bylo. Prostě jsme vytvořili pět takovýchhle na této linii, která vlastně byla přímo v zákrytu s těma planetama, které byly v tu chvíli vlastně v tom v té linii. A teďka vlastně nevím, co vzpomněl. A v každém tom ohnisku někdo byl ano, v a něco tam ano, jako dělal. V každém tom ohnisku byla skupina lidí, která držela energii toho místa. Takže tam byla třeba vím, že u Vltavy bylo místo, které mělo energii smrti. Mm-hmm. Jo, a víceméně každá ta skupinka, my jsme neměli předepsaný, co budeme dělat. Jo? Tam zásadní bylo to, že my v tom středu, což byla rotunda svatého kříže, takže tam my jsme vytvářeli, tam vlastně byly ty zpěvy, tam bylo to ohnisko a oni jenom jakoby drželi energii té linie. Jo. Takže ty skupiny tam byly přítomný a víceméně až potom, když ten rituál proběh, tak potom jsme se sešli a začali jsme si povídat o tom, co energeticky se na těch místech dělo. A třeba hodně zajímavý bylo to, co se dělo u té katedrály. Tam třeba... já jsem teď úplně, nevím, jestli to mám říkat. Když nechceš, no, tak to no. neříkej. Jestli se mám úplně jako zabývat do hloubky tímhletím rituálem, jako... myslela jsem si, že pro mě to je konec té práce s tím. Já o tom rituálu, já vlastně nemám problém mluvit, ale necítím teďka, že bych se do něj měla úplně jako zapouzdřit. Ale nějaká synchronicita se tam teda určitě, ukazovala. Určitě tam se ukazovala synchronicita právě s tím, že třeba člověk, který byl zvyklý chodit do hrobek na Pražském hradě, tak aniž by věděl, co se ten den dělo, tak on najednou měl pocit, když tam vešel, že tam najednou nikdo není. Mm-hmm. Že tam je úplně čisto. Jo. Na základě toho já jsem potom měla hodně kontaktů právě různých bytostí, duší. To jsou právě věci, do kterých já úplně teď tady zabředávat nechci. Nemám problém o tom asi úplně mluvit někdy dál, ale... měla jsem hodně kontaktů právě ještě po tom rituálu, kdy jsem vlastně, jak bych to nazvala, že my jsme tím možná, kromě jiného, spustili jakýsi převádění duší, které tady byly nějakým způsobem uvízlí, tak že jsme způsobili nějakou možnost energetickou, že najednou oni mohli z té klece ven. A ukázalo se nám to třeba na tom hradě, jak jsem říkala, ale pak se to ukázalo i, když za mnou začali hodně chodit ve velkém množství a já jsem musela trošku řešit, jak s tím naložit ano. a kudy jim pomoct odsud, protože to bylo takový, že jsem doma měla trošku průchodák. Tohle nějak proběhlo, uklidnilo se to. Pro mě to byl krásný, docela zásadní zážitek, protože důležitý pro mě bylo, že já jsem zjistila, že jak jsem z toho ze začátku měla strach, takže to bylo proto, že já jsem se bála té temnoty, která v tom je obsažena. Mm-hmm. Protože v tom opravdu není jenom světlo. Tam jsou i temné věci.
ale já jsem tu temnotu v sobě vůbec neměla zpracovanou, že? Já jsem prostě světlo a buďme No, všichni happy. většina lidí prostě No, světlo jasně. rovná se dobro, Ano, pojďme za přesně světlem, tak. sluníčkáři, No, svět, svět, přesně tak. svět. Takže já jsem jela v téhle lince a vlastně takový ty černoty, to člověk vůbec neřešil. A když to na mě vykouklo, tak to teda byl hučák, ale zároveň někde u mě vevnitř něco vědělo, že to je ono, jako, že tam já musím. Jo. Navíc já jsem si, když jsem zpívala ty enochiánský zpěvy, tak jsem si uvědomila, že jako malá jsem měla sen, který se mě furt opakoval, že já jsem v nějakém zvláštním místě, bylo to něco mezi jeskyní, katedrálou, těžko popsatelný, ale že jsem tam ve skupině nějakých bytostí, nechci říkat andělů, nebo tu, nemám to takhle jako úplně nastavený, prostě ve skupině mnoha bytostí a zpíváme takovýhle věci. A mně se ten sen jako malý často opakoval. A já jsem se na to samozřejmě vzpomněla v té době, kdy jsem se tohohle dotkla. A to bylo něco, co ve mně jako říkalo, no, tak je to prostě tady. Tak, ale zároveň jsem z toho měla hrůzu. Že? Takže já jsem právě musela do té temnoty hodně zajet. Do té svý. Zjistit, jaký ty zvířátka ve mně, co všechno jsou, co všechno dělají. A pochopit ten princip, že bez té temnoty vlastně nemůžu být úplná. A pak přesně, když se vrátím znova k těm deníkům, když jsem je četla, tak jsem si tam uvědomila, jak ta církev nás vlastně úplně od toho živočišného, temného, od té naší části úplně odstřihla. No. Vytvořila z toho nějakou jako černou magii a hrůzu, takže se vytvořily takový dva tábory, nebo takhle já to vnímám, že jedna ta část lidí vlastně směřovala nahoru k tomu Bohu, k tomu světlu a bezmezná víra a fanatismus vlastně na tu stranu světla. A zároveň tady byl fanatismus s druhým extrému na tu stranu temnoty, satanisti a tak dále. Ano. Dokonce enochiánský volání používali satanisti k nějakým svým rituálům. Takže mě pak spousta lidí říkalo, Ježíš Maria, ty děláš se satanistama a takhle. A bylo to vtipný vlastně se s tímhle setkávat a zároveň vědět, že to je jinak. Ale jako nedá se to moc asi některým lidem vysvětlit. Nicméně vznikly ty dva tábory, že jo? Ta církev, světlo, Bůh a pak ta temnota, ty satán a tohle. Takže tady byly dva extrémy, které byly strašně daleko od sebe. Jasně, no. A každý skákal po jedné noze. Přesně tak. A každý skákal po jedné noze. A já jsem si uvědomila při práci s voláníma, že tohle je nástroj k tomu propojit ty dvě věci. A tím, že jsem s tím pracovala, tak se to ve mně samozřejmě začalo hejbat. A začaly tyhle ty věci vylejzat na povrch. Takže člověk pak do toho zaleze, začne pracovat na sobě, začne ty věci řešit, protože ví, že s tím nějak má pracovat, ale musí mít nějakou pevnost, nějakou sílu, nějakou oporu v tom, aby to šlo. Protože pamatuju si na momenty, kdy jsem ještě jako celkem neukotvená, s tím opravdu jako neměla úplně příjemný procesy a pocity. Jo, že když to člověk zaspívá ve skupině lidí, teď se to tam prožene, nějaký energie se hnou, pohnou, tak samozřejmě to má dopad i na mě. To ne, že já samozřejmě jsem prostředníkem nějakým způsobem té věci, ale mělo to dopad i na mě a pro mě bylo často docela těžký si s tím poradit, protože já jsem z toho mývala i úzkosti a strachy a tak dále. A to bylo celé to, co ve mně vlastně mě to vyždímalo úplně i do té temné stránky, že jsem opravdu začala chápat, co to ta temnota je, jak je to vlastně podstatný a důležitý. Že? Takže pak nastal další schod v té věci, že Vincent přišel s návrhem, že by to chtěl nahrát. To znamená, že to, co proběhlo v tom 21., to nahraný nebylo.
Ne, To prostě ano. byl, jo. To byl rituál, který jsme Jo, jo, udělali v jo. tom čase. Nahraný to nebylo. No, je to A nahraný zřejmě v Akáše, ale prostě. tak. A navíc ten byl trošku uspůsobený jinak. A během toho rituálu my jsme nespívali, nebo já jsem nespívala celých těch 19 volání. A i to mi stačilo teda, že jsem zpívala jenom ten jeden kus. A už byl zbytu průchoďák. No a Vincent přišel s tím, že by se to mohlo nahrát. A pro mě to bylo zase přesně taková ta rána, kdy já jsem měla obrovskou husí kůži po celém těle. Říkala jsem si, Ježiši, to je strašný, to jako ne. Fakt jsem se normálně bála, jo. Ale protože já jsem vlastně cítila jakousi zodpovědnost nebo něco. Já jsem měla pocit, že opravdu to není hračka. Zároveň z toho nedělám nějakou záležitost úplně, z který by bylo potřeba se hroutit. Nicméně s nějakýma silama jsem se setkala v mém mládí a pak jsem to musela honem jako na dlouhou dobu zavřít, protože jsem na to nebyla připravená a mám k tomu respekt, jo? Takže jsem vlastně si asi procházela tím procesem pochopit tuhle tu součást vlastně součást mého života. A Vincent říkal, že podle jeho názoru jsem k tomu přistoupila s jakousi čistotou a že on si nikdy nedovedl představit, že by se to mohlo nahrát a veřejně pro lidi prostě dát k používání vlastně ten nástroj, protože on si byl vědomý toho, že ten každý nástroj můžeme zneužít, že jo, nožem buď vyřežu krásnou věc nebo někoho zapíchnu, to prostě je jasný, ale nedovedl si to v té době, kdy s tím hodně pracoval, představit, přestože pro něj to bylo jako zásadní dát to lidem, protože byl přesvědčený, že to sem bylo seslaný pro lidi, vlastně pro tu jejich transformaci, pro použití k tomuhle. A rozhodl se po té, co jsme tuhle tu práci udělali, že najednou cítí, že by se to nahrát mohlo. Takže jsme začali na tom pracovat. Já jsem samozřejmě prošla zase další fází nějakých jako svých obav a tak dále. A pak jsme to natočili, bylo to na Zelené hoře v Santiniho kostele. Nádherné místo ve Žďáře nad Sázavou. Vincent to tam samozřejmě ten prostor energeticky připravil podle enochiánského systému. A já jsem tam tenkrát vzala na natáčení svého kytaristu, který je takovej. To byl jediný člověk, o kterém jsem si v té době řekla, že to tam může natočit, aniž by na mě poslal houkačku od někud, jako. Takže jsem to naspívala tam. Bylo tam spousta našich přátel, lidí, kteří s Vincentem už nějakou dobu pracovali. On měl skupiny různě po světě, v Americe, v Itálii. Byly skupinky lidí, kteří se tím systémem enochiánským zabývali samozřejmě daleko hloubš. Ale jak říkám, já jsem nikdy se do těchto skupin nevpravovala. Naopak, já jsem spíš člověk takový samotář. Radši si na všechno udělám svůj názor a radši to dělám tak, jak cítím, jo. Takže opravdu být členem nějaký magické skupiny pro mě vůbec jako není funkční věc v mém životě. Takže já jsem celou dobu k tomu přistupovala fakt za sebe a nahráli jsme celých 19 volání na té Zelené hoře a přesně to probíhalo, jak jsme tady mluvili o tom větru na začátku, že tam začala ohromná vichřice, která dokonce je na té nahrávce slyšet, protože to nešlo nějak jako omezit samozřejmě. A nahrávka vznikla a
dlouhou dobu ležela nevydaná. Myslím si, že nebyl její čas, tak to byl asi ten důvod. A nějakou dobu po těchto procesech Vincent zemřel, takže se některé věci, které s ním tímhle způsobem byly spojeny, trošičku zastavily. Byly to třeba knížky, které měl v plánu vydat. On původně měl v plánu to vydat jako, že vydá knihu o enochiánském systému, ke který bychom to CDčko dali, jo, jo, jo. Jakoby, aby to mělo nějaký smysl, aby ten čtenář mohl jako víc do hloubky pochopit, o co jde. A to se teda už nestalo, protože on tu knihu nestihl. A on zemřel nějak nečekaně? On zemřel nečekaně. Zemřel. Kolik mu bylo? Kolem 60 let, já nevím přesně úplně, abych nelhala. A zemřel v den, kdy měla jít premiéra jeho hry o Edwardu Kellym. Takže to bylo za takových docela zvláštních okolností a bylo to nečekaný. A knihu teda nestihl dodělat, takže nějaká ta práce se na čas zastavila, ale samozřejmě kolem Vincenta bylo spousta jeho blízkých lidí, spolupracovníků, taky třeba Terry Barnes, která s ním spolupracovala dlouhý léta. A rozhodli se po nějakém čase, že nějaký jeho spisy vydají. A vlastně se to začalo tak jako kumulovat, že já jsem najednou začala mít pocity, že bych teda jako měla to CDčko taky pustit ven, protože já jsem ho měla doma, měla jsem ten master tam pěkně schovaný, občas jsem s ním pracovala, protože samozřejmě pár mých blízkých přátel o tom vědělo a občas někdo chtěl využít té možnosti nějakým způsobem pro tu svoji terapii, transformaci to využít. Takže jsem doma nějaký takovýhle léčebný seance, nevím, jak bych to nazvala, občas udělala s tím, že jsme si to pustili, to CDčko. A pak jsem později dokonce začala dělat i to, že jsem to zkusila live. Jako, že jsem přímo s tím člověkem probrala nějakou konkrétní věc, protože tím, že jsme ty klíče v rámci těch volání, ty klíče byly na ty konkrétní tóny, tak mám takový pocit, že to, co je nahraný na tom CDčku, vlastně je taková univerzální matrice, do který člověk si může vložit jako cokoliv, anebo vůbec nic. Nechat to jenom proběhnout. A to live použití těch volání mě vlastně to přivedlo k tomu, že my jsme třeba s tím člověkem řešili konkrétní věc, konkrétní nějaký problém, kterým by se chtěl zabývat. A já jsem do těch klíčů vlastně vložila, dala jsem tam jiný tóny v rámci toho, jak mě to vedlo. Nepoužila jsem už ty konkrétní, které tam byly předepsané, ale dala jsem tam jiný. A to vlastně já tak trošku intuičně považuji za ten moment, do kterého se dá vlastně vložit ten konkrétní obsah, nebo ne obsah, ale ten konkrétní klíč k tomu řešení té věci. Ano, v té přítomnosti tak, teď tak, a tady tak, vlastně při tom tak. Napojení. Jako, ano, přesně tak. Ano. Jo. I když samozřejmě, já myslím, že to funguje jako celek. Že celých těch 19 volání funguje tímhle způsobem. Ale ty klíče jsou tam nějak ještě jako víc do hloubky, jako kdybych to měla, kdybych to měla dát do slov. No a vlastně jsme zjistili, že to má docela zásadní účinky, že přišla jsem i na to, jaký to třeba je, když člověk není úplně uzemněný a pracuje s tím. Takže díky tomu já jsem pak vlastně mohla to CDčko vydat s tím, že jsem do toho bukletu, samozřejmě tam napsali, Terry Barnes tam právě napsala pěkný povídání o tom vlastně,
jakým způsobem Vincent s tím systémem pracoval a o co mu v tom vlastně šlo. A já jsem tam mohla díky těmhle zkušenostem už taky vepsat, že teda neposlouchejte to bez toho, aniž byste si to přečetli, protože si myslím, že určitý vědění o té věci je potřeba. A taky jsem tam mohla napsat nějaké věci, které jsou, myslím si, podstatné, jako jakýsi očištění před tím, nejenom toho prostoru, ale i záměr, s kterým vlastně to člověk dělá. Taky to, že to uzemění je vlastně velice důležitý, protože ono, to, že se to třeba by nemělo poslouchat rozkouskovaně, jo, tam v podstatě by se to mělo nechat proběhnout jako celá, dejme tomu, 3/4hodinová meditace, protože je to vlastně 3/4hodinová improvizace těch volání, a že by to mělo opravdu projít jako jeden celek. Protože ono, když já to řeknu jako svůj pocit, tak mě to jakýmsi způsobem rozloží, ale pak mě to poskládá zpátky. Takovejhle já z toho mám pocit. Občas na mě něco vyskočí. Teď už ani ne, když s tím pracuju už delší dobu, tak cítím jakýsi klid. Ale vím, že v dobách, kdy jsem s tím začínala, tak to nebylo úplně o klidu. Bylo to o tom, že na mě opravdu někdy vyskočily i nějaký takový ty temnější věci. Ale postupem doby jsem pochopila, že to je v pořádku, že to je právě ta transformace, vlastně to setkávání se s tou temnou stránkou svojí. To, co vlastně není vyřešený, ano, to, co není tak dořešený, tak se prostě aktualizuje. Tak se přesně tak aktivuje vlastně a vylejzá to ven. Já když jsem to doma poslouchal, tak kočka prostě chtěla ven. A bylo zajímavé, že já jsem ji teda pustil ven a ona asi za 20 minut znovu přišla. No a znovu hnečla ven. Jo. Já jsem si říkal, děvče, teda ty máš taky na čem pracovat. No, ty kočky na to mají zajímavé reakce. Jedna kamarádka mi právě říkala, že kočka taky vyběhla, pak zase přišla, sedla si k nohám, stočila se a tam evidentně s ní jela celý proces. Jo, jo. A dneska, když jsme jeli k tobě, tak jsme se zastavili na jídlo v restauraci dole v Černošicích a tam na nás už jedna kočka čekala u stolu. Jo, jo. Tak si myslím, že ty kočky docela taky jako mají s tím co dočinění. No a abych se vrátila k té práci s těma voláníma, tak vlastně taky jsem se dostala do momentu, kdy mi bylo fakt nepříjemně, jo. Ale ono v podstatě o tom to je, že jo. Ano. Pokud člověk nějakou terapii chce brát vážně a chce do sebe opravdu nahlídnout a něco poléčit, tak to prostě není nikdy jako ze začátku úplně příjemný. A teď už v tom cítím daleko víc klidu. A ono totiž, to vlastně není moc o hudbě. Já bych řekla, že skrze mě to nějak prošlo. Nedovedu vlastně ani říct, že je to moje nějaká improvizace, jako improvizace hudebníka, jo, nebo zpěvačky. Já jsem zjistila, že mě to nepustí do některých, i kdybych si vymyslela v hlavě, že teďka tohle chci zaspívat, tenhle tón, tak mě to tam nepustí prostě. Takže já jsem jakýsi vodič. Transformátor, no, vlastně. Ano, jak, ano, jo. Ano. A celý to takhle vnímám. Takže po každý je to jiný. Zároveň vím, že tam jsou místa, které se vždycky úplně jakoby, že tam jsou nějaký místa, které vždycky jsou stejně. Který ale vím, že nemám v hlavě, protože je to opravdu dlouhý a obsáhlý, takže si nedovedu představit, že bych si vyloženě zapamatovala nějaký kusy. Ale je tam samozřejmě hodně momentů, kdy člověk má pocit jako až ďábelských tónů nebo takových hodně hrubých. Ano, ano. A na mě to taky působilo až jako pohansky, jo. Jako, no. Když jsem to poslouchal, tak jsem si říkal, to je, mně se to vlastně líbí, jo, nebo líbí. Nevím, jestli se k tomu dá říct, že se to člověku může líbit, protože ona to není hudba ve smyslu, aby někdo řekl, to je pěkná hudba. No, jasně. Ale řekl bych, že je syrová. A taková, můj základní pocit byl prostě síla. Že z toho jde nějaká síla. A moc se mi líbí právě, jak to říkáš, protože to, co jsem tam cítil od začátku,
je jakýsi zvláštní vyvažování té temné a světelné složky, který se mi zdá, že je úžasně dynamický. Jo, že to není od sebe nějak jako roztržený, že teď budeme to Jasně. světlený, teď zase to temný, že to tam jde tak jako pospolu skutečně. Jo. To To, je pravda, to, no. jako, já bych tomu řekl skoro jako syrovost, ale v tom dobrým slova No, no. smyslu. Jo, je to taková ta, že se člověk podívá do morku svých kostí. Jo, asi Jo, takhle, no. taková No. ta prostě zemitost. A je to přesně, jak říkáš, že tam to není, že by z začátku, že bychom z temna šli do světla. Ne. Jo, tam je to celou dobu, jsou tam oba ty prvky, i v tom posledním volání je spousta temna a spousta světla. A je to, podle mě je to prostředek k tomu. A to je vlastně to, co mě nutí to těm lidem představit, jo. I když, jak jsem říkala, taky je to prostě pro mě takový, nemůžu říct úplně komfortní o těchto Kdybychom věcech se veřejně pohybovali mluvit. jenom v komfortních zónách, Právě, tak tady právě. ani nesedíme, No, že jo? přesně tak. Já teda určitě dneska. A je to vlastně o tom, že já poslední dobou vnímám, jak hodně lidí se snaží na sobě pracovat, hledají, ale děje se často to, že uvíznou v nějakých skupinách, tadyhle ten guru, tadyhle ten coach, tadyhle ten mentor je nejlepší a prostě nikdo nic Ano. jiného. A přestože mají pocit, že nějakým způsobem držej svůj život v rukách, tak já mám pocit, že tak není. Že oni jenom předávají svoji sílu, místo toho, že ji teda nepředávají svýmu zaměstnavateli, tak ji začnou předávat nějakému Tak mentorovi. jasně, nějaký pravdě nebo A nějakému přesně tak. učení. A vlastně je to falešná zodpovědnost za svůj život, jo? Že ta zodpovědnost skutečná za svůj život, za tu svoji sílu, za to, že používám svoji sílu, ta furt jako tady úplně není. Ale já si myslím, že to je to jediné, čemu je potřeba se jako dobrat. Že člověk má svůj vlastní sílu, že každý je napojený na zdroj a každý je schopen to používat. A tyhle ty hledací procesy, vlastně vidím, že ty lidi se cyklejí zase v nějakých někde kolečkách. A já si říkám, že tohle je prostředek k tomu, že můžu najít tu svoji sílu. A neříkám to, protože jsem si to někde přečetla, ale protože jsem to zažila. Jo, já jsem tu dobu, co jsem s tím pracovala, tak opravdu se ve mně děly procesy. A jsou to věci, které jsem zažila a vím, jaká neuvěřitelná svoboda to je, když člověk pochopí, že je fakt i temnej, že není to jenom všechno světlo. A teď ty dvě věci se jako spolu dohodnou, dají dohromady. Jako když tu temnotu znám svoji, tak ona už mě nikdy nemůže napadnout. Ano. Jo, já si třeba pamatuju na ty doby, kdy já jsem měla, a to bylo právě i v době začátku, když jsem začínala pracovat s tím Vincentem, vlastně, že jsem měla strach z té jako magičnosti, z té temnoty té věci. Ale bylo to jenom proto, že já jsem ji v sobě neměla, tu temnotu. Ale ve chvíli, kdy já se tou temnotou vyplním, tak ona už zvenku přece na mě Jistě, nemůže. jistě. To znamená, že vlastně já se nemusím pak bát nějakých Řekněme třeba posledních nějakých soudů. tak Já bych to řekl no, no. zjednodušeně, nemusíme se bát posledních soudů. Přesně tak, no. Ale to je vlastně vtipný, to se musím k tomu vrátit, protože poslední soud, to bylo téma, který já jsem hodně cítila během toho rituálu v prosinci 2012. Tuším, že na katedrále je vyobrazená freska, jak tam vylízají z rakví. A to pro mě to znamenalo poslední soud. Já jsem to prostě jasně, tak jsem to měla s tím nějak spojený. Ale zároveň se mi to spojilo s tím, že když mám vyplněnou tu temnotu a to světlo a ten člověk jako najednou zná ty polarity, ty polohy, tak přestane soudit prostě.
Přesně tak. Protože, a to je poslední soud. No, přesně tak. A to, to jsem si, poslední a, soud. no, a přesně takhle já to cítím, protože přestanu soudit sebe. Ve chvíli, kdy znám svoji temnotu, tak nemůžu soudit sebe už. Nemůžu na sebe být zlej a prostě tvrdej, protože vím, kde stojím, kde jsem. Ale zároveň, díky tomu, že jsem vyplněná tímhle tím vším, tak já můžu přestat soudit i ty druhý, protože Ano. to cítím ano. jako to, co cítím vůči sobě, teprve můžu cítit vůči druhým. A to je taková svoboda, takový uvolnění, že to je to, co mě žene k tomu říct lidem, že tady je tenhle ten prostředek nebo tenhle ten nástroj k tomu si sáhnout fakt do sebe. Není to někdy příjemný, není. To jako neříkám nikomu. Ale funguje to. Já bych ještě vlastně možná na závěr k tomu chtěl říct, že mě na tom od začátku fascinuje to, že to je alchymie a že to vychází z alchymie, protože se mi zdá, kdybych uvažoval o tom, kdo to je alchymista, takže to je třeba ten, který se taky účastní těch křesťanských bohoslužeb a těch mší. A že mu tam prostě začne něco chybět. Když oni pokládají ty čela na ty lavice a recitují společně ty básničky, tak jim je to naplňuje, pro ně je to v pořádku a jejich duše to chrání. Ale ten člověk, který tam taky je v tom kostele a řekne si, a to je všechno, nebo ten Bůh ještě něco jiného by mi třeba taky mohl říct, tak mu potom nezbývá, než se uzavřít do určitý samoty, izolace, ticha. A pak se teda setkává s tím, o čem ty mluvíš. I s tou temnou stránkou, která samozřejmě je připisovaná ďáblovi a za kterou je přece z té společnosti exkomunikovaný. A tenhle člověk se vlastně exkomunikuje sám, protože jde do ticha, do samoty, naslouchat sobě a Bohu. A tam potom zjišťuje věci, které nejsou prostě kodifikované a nejsou schvalované a možná, že v jistým slova smyslu budou obecně asi odmítané, protože panuje ten strach z každé věci, která je autentická, ale má to ohromnou výhodu v tom smyslu, že ten člověk se dostává k té skutečnosti. A ještě mi tam přijde nesmírně důležitý, a chtěl bych to zdůraznit, že ačkoliv alchymisté pracovali samostatně, tak dospívali každý sám k velmi podobným zjištěním. Když potom se na to podíváme z toho našeho nadhledu, který už dneska máme. A je možný říct, že ačkoliv byli každý sám, jako solo, tak je možný jejich práci srovnávat a ona vlastně vypovídá tady o tom. To mě na tom fascinuje. A oni právě tím, jak nejsou spoutávaný žádnou doktrínou, řekněme, to je doktrína, že jo? Co si máš myslet, co si nemáš myslet, co tam máš vidět, co tam nemáš vidět. Ale ne, on tam prostě se setkává s tím, s čím se setkává. A jestliže k němu přichází andělský hlasy, tak mu sdělujou skutečnost úplnou a celou. A nemusí to mít rozdělený, že tadyhle si Ježíš a ten je skvělej a tamhle bacha na toho, to je ďábel a to je pěkný hajzl. Oni jsou prostě v jedné osobě, jasně. V jedné bytosti. Jak jsi řekla, hledáme úplnost. Já v tu chvíli mám i pocit, že jak se pořád řeší, jak mám žít v tomhle systému, jo? Tak ve chvíli, kdy člověk, když mu tohleto se cvakne, když ta alchymická svatba vlastně přijde a kdy to jako zacvakne, ta temnota s tím světlem dohromady, tak najednou to člověk přestane řešit, protože zase, ten systém obsahuje opět tyhle ty dvě polarity. A v tu chvíli ten člověk je schopen rezonovat s tím venkovním světem do nějaký míry, která prostě ho nevyházuje z té harmonie. No. Takže i je to vlastně svým způsobem prostředek i k tomu moc v klidu fungovat právě i v tomhle systému a přestat řešit ty různý boje a tak dále. Jako, říkám, je to velký dar pro mě, to, že jsem se s tímhle s tím já mohla setkat. A děkuju Vincentovi, že mě k tomu přivedl, samozřejmě i
jeho přátelům a všem, kteří na tom pracovali s náma, tak bych řekla, že to je opravdu jedna z těch zásadních věcí, který jsem mohla doposud zažít a poznat. Hmm. Tak já moc děkuju za to, že jsi ochotná to takhle sdílet a že třeba to i někoho zajímat bude a pokud ho to osloví, tak ať si na to třeba sáhne. Že jo? A já bych za sebe chtěl říct poslední věc, která tady nebyla ještě řečená. Ten rovnoramenej kříž má dvě ramena, ale má taky těžiště. A mám dojem, že pokud člověk skutečně poctivě jde touhletou cestou, tak najednou vlastně zjišťuje, že temnota a světlo jsou vlastně totéž, protože se spojují v jednotě. A ta jednota je to těžiště toho kříže. Ten kříž, ta síla toho kříže spočívá jednak v tom, že jeho ramena jsou totožná, nebo jsou stejně jaksi velká, ale zároveň jsou přesně, se setkávají v těžišti, protože to je asi jedna z těch nejhlubších moudrostí. Temnota a světelnost spolu nemusí bojovat, neboť pochází z jednoty. Takže skrytě je to totéž. A tam někde bych já našel to smíření těch dvou polarit. Jo. K tomu asi není víc, co říct. Tak jo. Tak děkuju. Já taky děkuju. A naschledanou.